A co se týče startovního pozice, je to asi v podstatě jedno. Myslím si, že jestli je předou nebo vám, je to jedno. No a jak se na ten vzájemný souboj těšíte? Případně máte už nějak vyzkoumané, na kterém typu tratě jste rychlejší vy a na kterém typu Petr? Protože loni ty vaše souboje byly hodně vyrovnané. No tak samozřejmě bude to otevřený, půjdeme do toho na rovinu. Zdravě je to soupeř jak řemen, jsme, myslím si, že i jako přátelé hezky, takže je to všechno na správné cestě, soutěž je veliká, dlouhá a těžká, bude to zajímavý, hlavně je Lešná v noci, takže bude, jsem sám zvědavý, jak to dopadne.
Thank you.